Takže já vás zdravím u nového videa. Dneska tady hrajeme Dusty Trip, jsem tady sám, jsem tady s panem Boboslovem. Hola amigos. Tak jdem. Tak máme na památku toho Dodge, nebo na co? Jo. Když Tady. nemůžeme mít Michaela Plexna, tak tam dáme Dodge. To je na památku gamera. Nebo začátky. Jo. Hele. Vidíte to, Petr, je úplnej sebevrah. Najel úplně do nikam. Černoch! Já rovnou dva. Ne. Niga. Oh, shit. Ne. Hledám granada. Granada. Pobí, ne. Granada. Ne, nebej to na auto hlavně, nelakej na sebe. Dej mi chvilku, já se dohealuju. Já vím. Ty vole. Teda. Petře, schovej se dovnitř. Ne! Oh shit. Zabilo to? Jo. A tady to nasmíválec. Oh. Ale jeden granát furt přežil. Ale jeden borec taky. Fakt? Oh shit! Dej mi. Nemoj natoč, dělej rychle. Máš času dost, Bobby. Věř mi. Jak to má otočeně ještě. Ty vole! Ani nestřel do auta, jo. Dobrý. Je tady diesel? Já jsem rovnou vzal ten dieselový? Jo. Čekaj, jo, to je benzínový. Není tady diesel. Hele, vezmeme ten dieselový motor asi. No. Já vezmu tohle. Vezmeš ten osmiválec? Jo. On je na desel. Čaj se. Myslím, že to osmiválec někdo může opravit, já nevím. Ty brďo. Je nám teda vůbec k něčemu tohle? No. Počkej, co je tady v tomhle motoru? Bongo. To je lepší benzínový, víš? No, ale super. Tady co v tom jsou, ale... Ty retarde! Kukuč! No se. On je unavený. Teďka máme lepší benzínový motor. A nejlepší rovnou ze hry motor. Tady je sice na diesel, ale... Tak kámo, multifunkční, kámo, pojedem a čum na to. Bude střílet. Jak to střílet? Ty to nevidíš, jak jsem to tam dal? Ale lepší kolo. Ježišmarja. Se zrezlí, ale... Počkej, světlo se hodí vždycky. Já ti hned řeknu, jak se hodí to světlo. Protože kde jsem měl věci v kufru, chtěl by se hledat. Ničo nic v noci, humy. No. Koukni na tuhle vychytávku, humy. Úplně jak hovnu. Že to Pojď na tuhle vychytávku, počkej. Ne. Ne, ty to vylejváš. Však se to nevylejvá. Jsem to otevřel, víš. Já vím. Dobrý, tak pojď ještě jedem. Ta pistole, tady. Haha, ono to spadlo na něj trochu. Ty vole, to je až moc vysoko. Hola, nigga. Chceš tu? Oni spínkoj. Dej si cibuli. Česnek teda. A ti nepachne z pusinky. Jom. Tak myslím, že to ještě bude horší paní. Takže lidi jsme zpátky, konečně noc přestala a zase jdem.
Bylo to takých 15 minut v noci možná. Oni ne. Něco do 10 minut. No, prostě to byla chvilka. Nevím. A hned vzadu je další dům. Já jsem dal tu postavu. Jak já to jdu vyřešit jednodušejc. Jak zdrhá. Čekej, vevnitř už nic není, snad. Skouknout. No, není. Čičí, takže co to je lepší? Tady to je čistý, to nemusíme tím pádem mít. To je nějaká zbraň? Ne. Oh, Bobby! Koukni se na tu hezkou barvu. Modrá. Shit. Teda, To můžu Hele. říct, myslím, to nevadí tobu. máme tady voda diesel, voda samotná, paprika. Teďka ne. Mhm. Stejně. 23 litrů dieselu. Nice. Bobby. To si můžeme nejvšít. Ale je tam jeden. Je. Hehe, kalach. Kde seš? Počkej, Bobby, pojď ven. Nálkou tu svini. Počkej, ne. Pojď. Jde. On se bojí. Karačo, heja. Mám Kalašníkova. O, do prdele, teďka se už nebojíš. Uhni. Já ho zabiju. Nezabil tebe. Není potřeba. O 63 litrů dieselu, super, záchrana, máme toto v 8 válce. Ten 8 válec nefunguje, nebo? Funguje, jenom že já šetřím ten, aby jsme zbytečně že nevyplejtvali, víš co, ten benzín. Že to dojedem. Naftu si dostal, ne? Benzín. Teď jedem na benzín. No, ale tak aby si... Ne, já si ušetřit ten benzín, že abych ho klidně nějak akorát vylil. Ty tam ještě není, víš, ten motor jenom má funguje. Tak si dostaneme nahoru. No to... Ale pneumatika lepší. Ty to máš dole hozený před chodem hlavním. No nic. No celá 1 litru. Už nechcem. Oh no. Je. Dobrý. Jdem. Co ten kalach? Je tam. A co, tady těch 63 litrů dieselu? Dobrý, pojď. Ale nechybí nám něco náhodou? Kolo nám upadlo. Oh no. To je zbytečně. Nechoď tam! Nechcípnu, že jo? Dobrý. Raz. Ty brďo. 2. Ty on to vytáhl míč. Petře? No. Druhý. A co je v něm? Třetí. Aha. Co je v nich? Tady je 1,1 litr benzínu. A tady je olej, dobrý, tak to sem berem. A ten sem vyhazujem. A co aspoň o ten olej nemusíme starat? Olej diesel. Gas. Nebereme. Já udělám jedno důležitý rozhodnutí pro náš tým. Tada. No, dobrý. Tada. Když se byl ten benzín. Dobrý. Teď je to dát zpátky. Tak, dobrý. Teďka. Tady, místo tohohle motoru. Teď mě olej. Co? Ty vole, mě to vypadlo. Tak měla. Oh shit. Oh shit. No do prdele, dobrý. Oh no. Co udělal? Co bylo paletu?
Ježiši. Ty vole, já čekal, že budou jezdit normálně. Ne, to si smyslel. Dobrý, už hlavně nelej do té nádrže benzín. Nic tam nelou, neboj, ale... Už jdeme Ale čistě teď na to diesel. Do prdele, tady je to tvrdé, bodní kapota. Vole. Ale teďka tam nedávej tu paletu, převážíš to. Potřebujeme tam dát ten diesel dovnitř. Víte, si myslím, že 63 litrů diesel, jestli ne, tak budeme muset vylejt 2 litry ven. Je úplně zbytečný. Všechno tam je. Leju ještě, dej mi čas. Tady to nepotřebuje. Dej mi čas s mým letím. Neboj. Dobrý. No, diesel 0,3, aha. Nejde, že tam není problém. Je tady ještě nějaký diesel? Olej tady je. Sekera. Nic. Voda. Všechno jsem tu prozkoumal, nic tam není. Jídlo. Jak seš na tom s hungrem? Půl. Bude se najest. Mám ho full asi, ty vole. Já full. Já jsem ti rozuměl půl. Do piči, Bobí? vole. No. Ale já ti, počkej, já zastartuju motor, aby si slyšel, jak to zní, jo? Pojď sem, u motoru. No pojď tam, pojď to poslouchat, jo? Slyšel jsem nádherný zvuk. Aha. Musím teď, to byla na hodno. Ty vole, ten motor rotuje. Dobrý, absolutně nevím, co dělám, se rotuje motor, vole, ve ksichtě. Čili to je benzín, to nechce. Je mi nějak špatná věc, že ten motor jako do něj nacpenou nějaký litr, ne, nějaký 4 litry oleje. Musím si nějaký náhradní. To jsem to Dobrý, Kalašnikov. Má místo. Glock má místo své. A lidi, kvůli tomu, že se to video dostává až moc dlouhý, tak my to tady ukončíme a uděláme part 2. Co ty na to hodí? Klidně. Takže jo, teď ukončíme. Zatím kňák.